Doktor Smíšek je autorem metody SM systém. V naší reportáži vám oba představíme. SM systém je způsob, jak aktivním cvičením odstranit bolest páteře, jejich deformity a přetížení velkých kloubů. Doktor Smíšek je sám bývalý vrcholový sportovec a na medicíně vzalo jeho zaměření jasný směr. Já jsem si věděl, že tohle chci dělat, ale v té době bylo strašně málo informací. Našel jsem pár lidí, kteří dělali manipulační techniky, ale v podstatě jsem nenašel nikoho, kdo by to dobře cvičil. A pan profesor Janda nám říkal, že máme odstranit svalové disbalance a to elasticky ono mi dalo jedinou možnost, jak pacientovi dát možnost doma si zacvičit, posílit mezilopatkový svaly, posílit břišní svaly, posílit si zadek a přitom nechodit do fitness centra. Potřebovali jsme metodu pojmenovat a já jsem si myslel, že to bude moudré říct SM systém, protože jsme si mysleli, že potřebujeme tělo stabilizovat, ale zároveň se pohybovat, mobilizovat. Takže stabilizace, pohyb vždycky má být dobře stabilizován. Richard Smíšek vychází z mnohaleté praxe odborných rehabilitačních lékařů a fyzioterapeutů. Podle jejich zkušeností lze téměř u každého pacienta pravidelným aktivním cvičením porušenou spirální stabilizaci páteře obnovit a najít cestu, jak žít bez bolesti. Hlavní problém, který řešíme, je v podstatě pomoc pacientům, kteří jinde pomoc nenašli. Ptáme se, proč vlastně nás záda bolí. Já si myslím, že je to především mechanický tlak, který sčítá sílu zemské přitažlivosti a napětí zádových svalů. A když chceme tuto věc zlepšit, budeme potřebovat sílu nás, která nás táhne vzhůru a tam jsme našli tu sílu právě v aktivaci břišní svalu cestou a lopatky. Na předním polu těch obratlových disků vznikne trakční síla. Jdeme. A teď vidíme, že v tomto místě se nám prakticky to tělo nadzvedlo o 2 cm nahoru a zase se vrátíme zpátky. A když máme pacienta, kterého bolí vlastně bederní páteř a udělá tady ten cvik, uděláme ho, tak tady ten okamžik nám zdvihá vlastně od sebe ty zmačknutý klouby, taky zvyšuje své meziobratlové disky a i když je zde výřez, tak tady může se zrušit kontakt toho výřezu s nervovým kořenem a bolest vlastně v ten okamžik přestane. Nemoc, která nás velice zajímá a která momentálně se zdá být stále neléčitelná, je skolióza. Vyvíjí se nám ve věku většinou kolem těch 10-12 let, kdy vzniká asi 3 problémy. Mně se zdá, že je tam částečně porušeno řízení pohybu už z předchozího vývoje, ale tady ten okamžik nastoupí ta propiska nebo počítačová myš, která tahne lopatku dopředu a nahoru. A do toho nám ještě děti rostou. Dále budeme pracovat tím způsobem, že fixaci lopatky, dolní tah, zlepšíme tím latissimovým řetězcem a hned nám nastupuje automaticky bříško do funkce. Vidíte, že se tady ta lopatka vrátila, že ty svaly vpředu ještě nejsou příliš zkrácený a přes lopatku nastimuluju bříško. Tady má bříško povolené a krásně šlo do funkce. Tady máme ještě lepší funkci, tak vidíte, že dobře koordinovaný pohyb zapojí správně svaly a ty vyrovnají páteř do střední linie. To je práce na 2 dny a za 2 dny máme krásně funkční bříško tady a taky zapojení ještě směrem vpřed. Tady ta paní je jenom o 30 let starší než ta slečna, které bylo 12 let, ale má tu samou chorobu a bohužel nebyla dobře cvičená. Vidíme, že pravá lopatka je vepředu nahoře a je to nemoc oslabení, akorát tady máme na páteři bohužel už deformity kostí, které kdyby byla dobře cvičená, určitě by nevznikly. Náš trénink vypadal úplně stejně, ale zařadili jsme tam celý komplex 12 cviků, včetně cvičení pro nohy a za 3 měsíce, 2x denně, 0,5 hodiny vidíme výsledek, kdy v té aktivní fázi, kdy správně zapojí svalový korzet, prakticky se ta celá křivka vyrovnává. Její problém spočíval v tom, že jí bolí prakticky každý krok, nemůže stát
a v noci každé půl hodiny, když se obrací, tak pocítí bolest, která jde do nohy. Je to zvířezu ploténky a v podstatě pro ní ten život je velkým utrpením. Po těch 3 měsících tady máme člověka, který je bez bolesti, klidně spí a máme možnost už chodit řádově 500 metrů bezbolestně, předtím každý krok bolel. Dneska cvičí rok, vydržela půl hodiny ráno, půl hodiny večer, chodí 5 kilometrů, pracuje normálně v obchodu celý den a žádné potíže nemá. Široký sval zádový vlastně zapíná ve správném směru šikmé břišní svaly. Ten efekt se nám projeví tím, vrátíme se zpátky, ten efekt se projeví tím, že obod pasuje v podstatě širší v pozici relaxované a teďka aktivitou toho svalu se nám v této místě zúží pas. Jdeme zase zpátky a teď se všimneme reakci na svalech, který běží ze zhora dolů, na tom zpřimovači páteře, který nám v tady ten okamžik začne utlumovat a ten jeho tonus se povoluje. Pojďme zase dopředu. A teď zase ten tonus ale tady už narůstá. V Čechách se mi podařilo léčit individuálně pacienty, naučit je cvičení a poslat je domů, aby si cvičili, ale ta iniciativa většinou pomaličku opadá a pacienti nám recidivují. Ale v sousedním Německu existuje zákon o prevenci. Podle paragrafu 20 má každý Němec právo si zacvičit 10 hodin za rok v programu gymnastika páteře nebo škola zad. A tam potom můžeme si pro ty lidi, kteří mají sedavé zaměstnání, tyhle ty svalové disbalance vlastně upravit. Tahle ta forma je preventivní, aby se nám nic nestalo zádama. Ale tam, kde už máme takovéto těžké poškození páteře, máme možnost si na lékařský předpis dostat cvičení v dlouhodobém rehabilitačním plánu a vlastně 2x týdně budeme cvičit 120 hodin 36 měsíců a na úkor ale pojišťovny. Tam je strašně důležité, že v podstatě ty děti, které nemají dostatečný zázemí doma a maminka se jim nestane vlastně trenérem a fyzioterapeutem, tak mají možnost ale navštěvovat centrum, kde profesionál je povede a v podstatě to období toho růstu od těch 12 do těch 17 můžeme takhle překrýt a je to důležité, že to jde bez rodičů. Svými cviky doktor Smíšek pomohl už mnoha pacientům. Vyhli se tak těžké operaci páteře a dokonce i zdánlivě nezvratným vážným koncům. Dnes už spolupracuje i s dcerou, která je na rozdíl od většiny lékařů schopná s pacientem sama procvičit mnoho hodin. Většinou jenom spisujeme jejich vlastně vstupní vyšetření, propouštěcí zprávu, ale jinak to dělá fyzioterapeut. A já si myslím, že fyzioterapeut ale neumí hodnotit rentgenové snímky, to ve škole nemá. Doktor to umí vyhodnotit, ale neumí zase cvičit. A nám se to podařilo asi spojit. Před rokem 90 se mi podařilo 2 roky pracovat na vrcholovém sportu jako vlastně sportovní lékař a tam jsme se dostali k tomu, co mě vlastně těší nejvíc. Když mám sportovce, který sport ho přetížil a má i někdy těžší poškození páteře, přesto ho vrátit do toho sportu zpátky. A tady máme krásného mládence, 17-letého, který ho bolí záda z hokeje. My víme, že ten hokej těžce přetěžuje a my mu vytvoříme takový regenerační program, nebo zprvu léčebný a pak regenerační a nakonec kondiční, že ten hokej zase bude hrát. Snad jsme ve vás probudili trochu naděje, že mnohdy opravdu stačí jen chtít a vydržet. A věřte, že u cvičení SM to má skutečně smysl.